Pusťte z obrazu, to není naše skupina. Úplně jiný zájem. Jsme jiný gang. Je to hluboký. Trošku to je hluboký. No. Ukaž to, při vole. Oj. To je jako hustý tohle. Kámo, vidíš? Ježiš, chceš jít tamhle dolů? Ne, nechci. Snad no. Skočili, jenom to vidím. Jedno. Kolik, nevím, špatně se být. Tohle, tady položím to pití. Hlídej ho, já ho vyfotím. Ty mi dáváš. No. Tak, když se to